Ahoj a krásný den, dnes tu mám pro vás písničku od Tomáše Kluse, písničku Pocity. Hraju ji v Kapodestrém na druhém Pražci a hraju ji celou doprovodem Noe, který tam musíme půlit. Na doprovod Noe se můžete podívat v jednom z mých předchozích videí. Odkaz na to video máte tady v popisku nebo dole v tady v ičku nebo dole v popisku. A ten půlení, to půlení vypadá tak, celá písnička je G, D, E, mol, C, neustále se to točí. Takže na Gčko a E mol jedete jenom začátek. Jsem to udělal špatně, pardon. Takže Gčko jenom to dolů. A když jedete to třikrát nahoru a dolů, nahoru, tak už máte Dčko. Jo, takže G, D, E mol, C. Takže uděláte to tuk, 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 Gčko, pak musíte přehodit a ty tři nahoru už jedete další akord, že Dčko. Jo, takže třikrát nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru. Jo? Pojďme se na tu písničku podívat. Pocity od Tomáše Kluse, já se omlouvám, protože jsem tam na konci vypadla z rytmu a chtěla jsem to ukončit Gčkem a ukončila jsem to Cčkem, tak jsem to pak ještě dala tak jako, že tak teda to Gčko, pardon. Já to dneska tak jako trošku tady kazím hodně, nejde mi to dneska, ale musím natáčet, protože dnes máte opravdu video, které jsem natočila ve čtvrtek a sestříhala ve čtvrtek a vydám ho ve čtvrtek. Jsem v novém bytě, jak vidíte, je tu všechno jiné, takže důvod mých zpoždění a tak bylo stěhování, ale už to je tak nějak z 90% za námi, takže
Takže už je to dobré a už to bude snad lepší, takže tak, takže nebudu povídat. Moc vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Pokud se vám líbilo a pomohlo vám, dejte mi like, případně i odběr a já se budu moc těšit u některého dalších videí. Ahoj!